vážení přátelé, často najdete situace, kdy máte kokosový ořech a chcete ho nějak rozpůlit. Jo? Co teď s tím? Pane Černý, on je dost tvrdý, jo, tak jako normálně do něho řezat nebo tak je dost těžký, ale vy se normálně zasmějete. A vezmete větší nůž, jo, a teď do toho ořechu budete takhle pukat. Jak to, že se to povedlo? Tady je. Tohle. A pak je tady tohle. No a pak oddělíme. No a tady je mlíko, to bychom mohli nalít do nějaký skleničky, ne? Tak to vypít. No. Na zdraví. Můžeš napít? Mhm.